jednou možná zvítězí. My jsme stále v sobotu i v neděli. A však máme nejraději, když se všichni kolem smějí. S básničkami přišli jsme dnes vám, radost vám však udělat. Co dělají hasiči, spouštějí se květičky a pak jen na hlavu si dají k hasičským automobilům. Dálce asi někde hoří, nebo vítr střechy boří, nebo velká voda byla a naše mosty provodí. Pak je na stromě kočka, možná se pomoci dočka. Hasiči už tady jsou, kočce dolů pomoci. Hasiči jsou chlapečinu, neznají strach ani dřinu, my je za to máme rádi, jsou to naši kamarádi. Hasiči jsou borci, hasí ve dne v noci. My k něm taky patříme, na závody jezdíme. Snažíme se převelice, nedají mít co nejvíce. Chceme prostě zvítězit, ať nás vedoucí můžou pochválit. Někdy nás to nebaví, všichni se tam stekají. I přesto se máme rádi a jsme dobří kamarádi. Až budu hasičem, nebudu se honit jenom za míčem. Budu běhat, hodně cvičit, svoje tělo budu učit. Abych zdravý čelý byl, s požárem si poradil. Jen jedna jiskra stačila a strala se vznítila. Honem rychle vodu sem, budu hasit celý den. A zlý oheň hotá les, všude louza a luk a děs. Hasiči hned oheň hasí a dít se na něho tasí. Náš požární hlásič slyší každý hasič. Rozběhne se čiperně do zbrojnice k cisterně. Trávní požár tropí škody, cisterna je plná vody. Voda plamen uhasí, popadnem ho za vlasy. Oheň tiše zasyčí, to jsou páni hasiči. Já jsem holka malička, jak chudy země hasička. Vždycky mívám krásný sen, rozradím ho lidem všem. Nejsem totiž žádné Bčko, hraje, vytahuje Cčko. Rozdělovač to je dřina, nejsem žádná kofetina. Savici tu zdolávám, ke koši ji dostávám. A koš rychle do káně, to mi to jde náramně. Mašinu i hadici zvládám jako profíci. Mašinu k ohni rychle utíkám, proudnici už navlíkám. S plameny teď zápasím, až je všechny uhasím. Vodu stříkám do ohně, zvládla jsem to výborně. Tak už nejsem holčička, ale velká hasička. Siréna hlasitě houká, každý vystrašeně kouká. Asi nikde hoří, kous se nad sítí tvoří. Běžím jako o závod, každá minuta je vhod. V hasičském autě hned sedím, k nás kamarády hladím. Starý hasiči sedí jako na tyči, hlášení nám přišlo zdále, že tam někdo trávu pálí, oheň se teď, dělal to z nerozumu, oheň se teď svítí domů. Natáhli jsme hadici až přes celou ulici, voda stříká a má sílu, hasiči se mají k dílu. Plamen už to rychle zdává, majitel radostně mává. Radost má, že z hloupé věci nepřišel o svůj dům přeci. Budík mi na stole zvoní, snídaně z kuchyně voní. Otevřu oči a zjistím jen, že se mi zdál ten den. Na hasičský kroužek chodím, pravidly se stále brodím. Zkoušky bych chtěl dělat, abych nemusel jen smít a dobrým hasičem být. Když vyjedou hasiči, tak siréna zaklučí. Je ji slyšet všude, asi někde hoře bude. Přijedou též k nehodě, když je auto v příkopě. Musí ho přestřinout a ramené vyzvednout. Zajistí též losí roj. Díky hasiči, ahoj! Zatím klidně spí, protože netuší, co se za pár vteřin odehraje. Naše operátorka nic ví z okna a lakuje si nechty. Najednou se rozdemčí telefon a tím to všechno začíná. Crr. Prosím, tady hasičská zbrojnice. Halo. Halo, co se stalo? Že by prase kozu potrkalo? Nového židůčka
1250 požár na ulici. A proč požární? To protože tam požár hoří. Podle mých statistik tam nikdy nehořelo. Ale moment, já nemám statistiky. Honem, hoří mimo jiný s našimi životními úsporami. No tak tolik nevyvádějte, snad se toho tolik nestalo. Stalo, mám tam 12 starostlivou ulici, tak honem. Ano, hned tam budem, konec. Hasiči stávat, máme požár Slivovice. Jak? Kde? Kdy? Proč? A co se tu vlastně stalo? Požár slivky. Ta nám ještě nehořela. To bude to, čo? Tak trochu pohněte kostrou. To platí i pro tebe, Joško. Za co vás platí, Cháskolína? Za spaní. No na to zapomeň, ty seš tady odhašení. Celá požární zbrojnice byla vzhůru nohama. Všichni běhali sem a tam a jeden od druhého nadepávat. Jediný klidňa z Franta se pomalu valil ke dveřím, ale za to Joška se ještě valil v peleku a odmítal stávat. Daisy, rychle přines hamby a hadice. Můžu, běžím, uměte. Co je to tu za rámu? Buďte trochu tiší. Všichni se sedají a jdem. Levá, pravá, 3, 2, 1, teď. Hasiči do boje, nesou sebou nástroje, taky velkou svačinu, pro případ i vteřinu, taky velkou svačinu, pro případ i vteřinu, dávají se do dáře, mají málo pokusů, ale jim to nevadí, protože jsou bezvadní, ale jim to nevadí, protože jsou bezvadní. Hasiči, bojová dotace a stříkej! Onem nasedl do Tatry. Všichni sedí v hasičském autě a jedou na místo požáru. Už tam budem? Ne. O 5 minut později. Tak už tam budem? O 10 minut později. Tak už tam konečně budem. Co pak já vím? A víte vůbec kam jedem? Jasně, na Slivovici. Ale kam? To je místa. A sakra, zavolí na informace. Už tam volám. Dobrý den, dovolala jsem se na hasičské informace. A nevíte náhodou, kde byl hlášen poslední požár? V Čechticích. Ano, tak děkuji. Naschle. Tak prý v Čechticích. Tak proč jedeme do Prahy? Hned se musíme vrátit. Tak se tedy vrátili zpátky. A když byli v Čechticích, začali hledat požární ulici a dům číslo 1256. Za chvíli byli na místě. Vystupujeme. Rozcvička! Předklon, záklon, dřep a hasiči cvičí aerobik, trápí se každou hodinu, zaledávají s tím rodinu. Rychle pro toho chlapa pro Slivovici. A zase byl všude blázinec. Otík se zamotal do hadic a Daisy se opět málem předazila o velmi. Kdy máte tu Slivovici? Já ji radši vypila, abych od ní nepřišel. Všechno dobře dopadlo a dům neschořel celý, ale jen jeho střecha.